Yeah. Jo, je tady Sniper a já vás vítám u mýho dnešního videa. Samozřejmě dneska samé. Nebo ne dneska. Jiný den, jsme tady skončili tady, tak... A ani jednou jsme nezamerali. A horší je. Já se musím vrátit dolů. Já nahoru. Třeba nevím, kde je. Hele, tady ty nový updatey. Kde je ta helikoptéra, jo? Je rybím, že vy musíte zvolat takový překážky. Teď benzín můžu třeba zrychlit, nebo něco. To je on je hore. Tohle doufám neslyší. Ale máme tu jediný problém. Já totiž nevím, kde je range. A to je ten jasný problém. Mám dva broky, ale kamo, já vím, kde ten range je. Ten je v tom saveu na 100%. Jediný problém. Já nevím, kde je klíč od toho saveu zas. Počkej, kde je? To je tady benzínka, to nepotřebuju. Radši odejdu. Já on takhle čumí na ty kamery. Kámo, kde mám? Kámo, tady je něco divného. Cel hajzlu nic. Koutek vypadá. Kámo, já tu zrůdu musím zabít teď, ty vole. Tam něco je. Tam já se nedostanu. Ježíš, tak já jsem debil. Já jsem ji potřeboval oba dva. Kam musím, to je jedno, musím prostě vzít teďko nějaký broky a prohledat celý vršek. Je to uhlí. Já jsem vlastně neprohledal úplně všechno. Hej, Kenny, já to nechci. Tady máme branch. Tady rychle všechno prohledám. Tady se asi respawnuje v kuchyni, jestli se nepletu. Jako granny. Ta se jednou respawla tamhle, nebo tamhle, teď nevím. Kdo to natáčí, chci to vidět. 4 minuty, to je dobrý, to snad ještě stihnu za to. Ale teď se musíme rychle vrátit pro tu debilní brokovnici. A zastřelit první tu zrůdu a pak toho dětka debilního.
Tady ještě není. A potřeba bych šel za mnou. Už jde. Ale tohle on neslyší. Kam on je fakt rychlej, ale. Ty vole, tak to nevím, jestli mu uteču. Kam vůbec, já nevím, kde je, vole. Já tam nechci líst. A teď je rychle pro tu zrůdu. Yes. Takže minuta a 30 sekund. Já jsem nedal. Teď jsem měl na mála. Kámo. To jsem v hajzlu. Aby potřeboval jedinou šanci. No nic, musím tam jít znovu. Roky kde? Tady na... Kamu neříkej mi, že to byly všechny broky, co jsem den. Kamu to se děláš srandu. Tady už není jediný brok. A to je divný, tak to je nový update teda. Měl po každý nějaký dva broky. Oh yes, moje záchrana, ještě jsou tady. Až sem přijde dědula. Výborně. To možná potřebuju. Safety. Cože? Ty vole, tak mi vysvětlete, kde to je teda. Kámo, já vím. Kámo, to je tam v tom čupliku na 100%. No jasně. Já jsem to neudělal dřív. Dámy a pánové. Tohle. Toto video vše. Dohráli jsme prvního. Dohráli jsme teda dětka a teďkon dohráme ještě Granny a potom to dáme na oba. Potom uvidíme. No. Pro tohle video by to bylo vše, samozřejmě kdybyste chtěli další, stačí dát like, stačí dát odběr a prostě se podívej na ty ostatní videa a zatím čus.